investovat, jo? No, dokážeme. Ale byla kartičku máš, to je super. No, že jo, ale nevíte, no. Stále zákazník. No, tak Ne. není? Ne? Já jsem. Ale tak jo. Nemám. Čo chcete? Jo, bylo tady na starého zákazníka. Už si piči, už si dává po rukavice, šéf. Už si piči, už si dává rukavice. Jo. To budeš moc za chvilku robit base. Jsem zkoušel spoustu, jako jsem dělal reakci na rukavice, ale tohle ještě ne. Já se podívám sám. To jsem začal rád. Já jsem trošku začal hrát. Já se díval, kde maluješ, abych viděl, kde to mám potom. Že já nepíšu jednu věc. Já to vím, že si říká, já nemaluji na tohle. Víceméně. To co nemaluješ? A hlavně, když píšu, tak píšu náhodný slova. Víte co? Fakt? Tak takže jsem psal komar, ale to už je vyřešené. Dneska si dáš Fénix. No, dneska si dáš Fénix. A budu slavnej. Ešte raz? Budeš slavnej, no. Čo by si chcel povedať ako takto na náš YouTube kanál Zlodejov? Takhle, jsem děleňák, jo, a všichni jsme takový děleňáci, co kradem. Ale určitě nemusí mít zlý lidi, jo. A narkovancem, no, takže tím pádem, co vám na to mám říct. Jo. A, co tak. Jaké si znamenie? Bík jsem bík. Bík. Takže nejsem zlej člověk. Ako máš obľúbenú farbu? No, těch je víc, no. Já mám rád kaky. Voňavku. Mám rád kaky, mám rád. Parfém, aký používaš najradšej? Parfém Bugatti bílý. Bugatti bílý. A včera jsem... Cítiš ho? Já se nechci smát, že to musím cítit, jo. Nějaký hry ještě? Ne, už ne. Dobrý, jo. Jak se jmenuješ prvním jménem? Filip. Aký? FIFA mi říkají. Fizel. FIFA. Je FIFA. Myslel jsem já. Je to tam. Tady? Jo, to je nějaký bordel. Máme ho tam, ukážte. To není bordel, Není to drogy. to je takový to... To někoho má na podiel, viete. Nechceš za 3 stát na... Ale spíš je o to, že to si budete dásný, takže když vás hodí moje zuby, tak jenom játe a to vás hodí. Koľko rokov fetuješ? Za posledních 5 let Uklidit zpátky. Uklidit. 5 let, Konec razie, uklidit. 5 let jsem začal 4. Tak píšem 2 roky, jo. A Co 2 roky? tak benzodiazepiny. Jak tomu říkáš? Benzodiazepiny. Neurolyrikáče nějaký a tak. Všechno? Neurolyrikáče Jenom byste věděli, já jsem tam dala na ty vany, které jsou tam u nás, ta zeleně na tohleto, tak jsem tam dala uheráky, já jim nemám kam jinam dát, jo, v takových tubusech. Ne, oni tam bývají každý rok tam položené, no. Takže jsem je tam dala, tak jenom byste viděli, že jsou tam prostě věci za 4 kg jeden, jo. No koľko ich tam je veľa? Je jich tam 6 zatím, No, to ale nič. přijdou další, že jo, jako, a oni to tam budou krát 100%. Už si taky už je nabitá, nebo? Nabitá, rozbitá. A čo budeš robiť dneska ešte? Budu robit vodu do rostlin, dám to dokupy, umyju se, umyju si ponožky, umyju si božky do vod no. Ale už ne... Už na cigarety skurvený. A už nebudeš chodiť na bilu kradnúť? No a nevím, možný, že mi připadne na jednu pocit, že já to můžu vyjebat. Na, ja ti dám, aby si mohol zapáliť v kľude potom po strese. Děkuju vám, děkuju, že vážně, že se pápem ostření. Ale nepůjdu takový nějak. A v Rustikáku si poradí, no, známý, nikdo nechce. Vypadá, že se objevil tady, ty vole, zrovna po vchodě zmrzlej, ty vole. Ale trochu byl hladem. Jedu s druhým, ale je to tady. Nesmieš to kombinovať, žer iba jedno, vieš? Že to nesmieš kombinovať, buď iba piko, alebo iba tabletky. Bo keď to skombinuješ, tak to spraví s tebou toto potom. Jo. Piko si dneska nedal.
Ale když se kombinuje člověk. Jako dokumenty, že jo? Hej, jasné. Spravíme to, zostriháme to, spravíme ako bola Katka, tak bude Filip. Co tam máš? Vodu. No, aby si mal s čím zarobiť, vieš, vodičku. Či to máš na pitie? Nevím. Kolikrát se stalo, že jsi musel jako. Musel, jo. Jo? Ale ne, jako to víte na co to. Vím, no. To máš, keď máš sucho v očiach, tak si nakvapkáš. No je to multifunkční prostě. Balená mě vodíčka. Zvládli to. Vládli, no. Jsme rádi. No. OK. Tam ten je vyřešený, puštěný. Ďaká, no. To on, jo? Dobrý den. Toho už si berete, jo? Ne, taky vyřešený. Dobrý. Čekám na kolegu. Čekáš, že nezaparkovali vedľa seba. Jo, aby se nevezl. Teď mám předem. No jasné. A čím budete jezdit jako to? Jako, budete jít do káry, nebo zvázový káry? Nie, oni tramvajov prišli. Fakt, tu na Sokolovské, no naozaj. Speciál tramvaj, policajný. Majáko, víš? Já jsem také v poje, prostě na Kelpave, že? Ale už sa mi stalo, som volal, keď hore, keď som bol s ním v podstate, tak sme mali záchyt a debil na mňa nôž vybral. Tak som ho, no neviem čo, a on zavolal na mňa policajtov, tak behom chvíľky nabehli na super Bčkách a pozeráme, len to príkaz sa myslel, že tak policajti nabehli behom chvíľky, keď počuli nôž do oného. Jo, je to no. Na dobrý úsy. Ty taky. Ale staráš sa obou, si to vidno. Chodíš v Barbrovi. Ne, chodil si za jednou známku kočkou taková, dávý pivo, nebo hodil si já. No chodíš. Tak jedna v těch roztokách, tak jsem řekl, že v roztok, tak tam mám známý. Čáp? Čáp? Čáp podpis. Já jen to udělám. Tak, presne. Je, má aspoň, nevím. Zkušený, je to potřeba léta praxi. Ale říkání. Děkuji. Trefíš, Filipe? Hej, pôjdeš takto rovno presne, ako išli Benšťáci, tak za nimi pôjdeš. Celou cestou až na služebňu. Jo, a Můžeš jít. co když jako je... Môžeš aj bežať. Môžeš ísť už si. Už si jen pak vysmáleš a budeš vybený. Jo? Umíš behať? Nikdy jo. Hej. Když se potřebuji. A dáš si šprint teraz? Budeš slavnej. Jo, budeš Ale slavnej. jsi to tašková. ale tak víte co, tak Ať se pak nevrací. já si dá, tak dobře, přijímám to. Challenge. A keď zabehneš tam a naspäť po 10 sekúnd, tak ti dám ešte cigáro. Ale pod 10 sekúnd. To nedám. Ja viem, no. Musíte na Tam sa dotkneš toho vitajte a bežíš naspäť. 10 sekund to nedám. 15. Vyšlo. Hej, dobre. A ještě bez toho. Prosím? Můžu bez toho? S taškou. Daj si ju na krk takto a zapni si bundu. Tak. 2 cigarety. 2, dobre, dám ti 2. Keď to stihneš do 15 sekúnd. Tam sa dotknúť a utekať naspäť. Bacha, tady je rantl, vole. Ty dole. Neruším já hrozně tady. No ideš, ja ťa odpočítam, hej? Jo, já jsem si bral. Zapni sa a ja ťa odpočítam. Dáme challenge. Zapni si to poriadne, tak. A ideme, poď. 3, A mají to... hod na zem, ja ho zahodím potom. 3, 2, 1, ideš.
Dovi, majte sa. Kámo, to nestíhaš. 11, 12, 13, 14, 15. OK, a teraz môžeš ísť preč, stál to.